Krásné nedělní odpoledne. Já bych vás tady velice rád, jsem strašně rád, že jste dorazili v takhle krásném počtu. Dneska je to, pokud jsem to správně spočítal, 71 let od kapitulace nacistického Německa v Remeši a konce druhé světové války v Evropě. A já myslím, že tohle je ten den, kdy není špatný si připomenout, že vlastně lidé, kteří vytáhli Adolfa Hitlera tehdy k moci, nebyli z velké části přesvědčení nacisté. Byli to často lidi, kteří měli strach z vlastní budoucnosti, lidi, kteří se nechali strhnout v tupý nenávisti. A je děsivý, že některý z těch prvků vidíme i v České republice. Že příchod naprostý hrstky lidí zdráhajících před válkou tady vyvolává naprosto neuvěřitelný hysterie, obrovský demonstrace a bohužel i útoky, ať už na lidi, kteří se hlásí k muslimské víře, nebo na lidi, kteří se nějakým způsobem rozhodli pomoci lidem na útěku. Stupňují se útoky jak symbolické, tak verbální, tak bohužel už i fyzické. A slavný britský politik, já vím, že to je strašně nadužívaná hláška, ale stejně bych ji tady použil, Edmund Burke řekl, že je důležitá jedna věc k tomu, aby zlo zvítězilo. A to je to, aby dobří lidé nedělali nic. A proto jsme se tady dneska potkali, protože my mlčet nehodláme. Jenom bych řekl ještě jednu drobnost, která mě trošičku trápila. My jsme se tady setkali, myslím si, že i ve velice podobné skvadře před 2 týdny na demonstraci, která měla vyjádřit solidaritu kavárnám a charitám spojenými s hate free culture, které byly napadené neonacisty. A po té demonstraci vznikla taková neúplně příjemná debata o tom, jaké symboly na takovou demonstraci patří nebo nepatří. Bylo to opravdu hodně vyostřené a já mám naštěstí jednu zkušenost, jak vypadají podobné demonstrace na západě. Na západě ty demonstrace vypadají tak, že jsou lidé v blocích a kráčejí tam vedle sebe radikální marxisti, vedle nich kráčejí mladí evangelíci, vedle nich kráčejí komunisti a každý z nich tam je sám za sebe, mají společnou jednu myšlenku, ale jsou tam každý sami za sebe. Já myslím, že bychom se měli snažit, pokud chceme, aby ty demonstrace byly velké, měli bychom se snažit tuhletu diverzitu, kterou chceme ve společnosti, být ochotní vidět i na těch demonstracích. Stejně tak, jako já si rád zajdu na romskou tancovačku, ačkoliv nejsem Rom, stejně tak jako rád zajdu na pivo do gay klubu, ačkoliv nejsem gay, stejně tak budu vždycky rád demonstrovat po boku anarchistů, ačkoliv nejsem anarchista, stejně jako po boku liberálních pravičáků, ačkoliv nejsem liberální pravičák. A jelikož si myslím, že na to, že nejsem mluvčí, tak už jsem mluvil až příliš, tak bych rád, ještě právě trošičku uvedu dnešní akce. Kromě toho data, ke kterému se váže, tak se taky připojila k celosvětovým akcím Alepo v plamenech, které mají upozornit na to, jak strašlivá je válka v Sýrii. Já bych rád tady přivítal paní Marii Sibajovou, která v Sýrii 25 let žila a musela po revoluci odejít. Naštěstí měla evropský pas, neuvěřitelnou věc, kterou nám celý svět závidí, tak se mohla vrátit, tak aby nám řekla, před čím ti lidé utíkají. Dobrý den. Chci vám poděkovat, že jste přišli a že jste přišli taky podpořit hořící Alepo. Po celém světě se v těchto dnech zvedají vlny protestů proti bombardování Alepa syrskými asadovskými vojsky spolu s Putinovým letectvem.
Lidé umírají pod sutinami domů. Zvláště odporné bylo cílené bombardování nemocnice, při kterém zemřeli desítky lidí, pacientů, zdravotníků i lékařů. Nás, kteří jsme zažili začátky povstání, to ale příliš nepřekvapilo. Už od prvních dní revoluce vláda tvrdě trestala lékaře, kteří poskytovali pomoc zraněným. Přímo v městě, kde jsem žila 25 let, v městě Homsu, bylo několik nemocnic srovnáno se zemí. Další rozstříleny a vykradeny jen proto, že ošetřovali zraněné. Postřelené nebo zraněné tříštivými bombami. To bylo v prvním roce revoluce. Od té doby represálie mnohonásobně stouply. Teď už lidé umírají pod bombami z letadel. Letecké útoky právě přišly později. Bylo běžné, že vládní žoldáci, říkalo se jim šabíha, duchové, vtrhli do nemocnice, odpojili zraněné od přístrojů, naházeli je na nákladáky a odvezli bůhví kam. To už se nikdo nedozvěděl. Lidské orgány přece stojí za peníze, ne? Lékaře zatýkali, hodně jich bylo umlčeno. Mnozí z nich léčili tajně ve sklepích domů. Ale i těžce zraněné si rodina rychle odvážela pryč. Tím, že vás oni zranili, se vy stáváte zločincem. Neskutečné, že? Ale tak to bylo a je. Když byl jednoho dne zraněn tříštivou bombou můj švagr, chlapci ze sousedství vzali kýbl a hadry a první, co udělali, že utírali krev v ulicích a na chodníku, aby nikdo nepoznal, že ten zraněný je zrovna u nás v domě. Potom mě ještě kladli na srdce, abych všechny krvavé zbytky a stopy po krvi rychle vyprala, anebo se jich zbavila v odpadcích, ale ne v našich popelnicích, aby se podle toho nedalo vystopovat, že ten člověk je zrovna u nás. Téměř rok byly demonstrace v Sýrii mírové, tedy ze strany demonstrantů. Velice mi připomínali sametovou revoluci. Lidé volali svobodu, svobodu a odpovědí jim byly kulky ze samopalů. A přesto znovu a znovu vycházeli do ulic a volali po svobodě, tančili a zpívali. Pohřbili svoje mrtvé a šli znovu. Stalo se pravidlem, že před demonstrací se umyli, čistě oblékli a pomodlili, aby byli připraveni na smrt. Dalším heslem pak bylo zemřít, ale neponížit se. Už je nemohlo nic zastavit, překonali strach, už se nebáli. Povstala celá země. Rok 2011 byl přes všechny hrůzy nejúžasnějším rokem, jaký jsem v Sýrii prožila. Víte, je nádherné přijít na demonstraci tak jako vy a nebát se, že vás zastřelí nebo zatknou a umučí. Svoboda je drahá. Když někoho zatkli, kopali do něj a křičeli, chceš svobodu? Tady ji máš, tu tvoji svobodu. Važte si vaší svobody a demokracie a chraňte si ji. Je zvláště v dnešních dnech velice, velice křehká. Děkuju. Kdo byste chtěli aspoň nějak drobně pomoci, tak se tady, nevím přesně kde, ale někde se tady budou prodávat placky. Tady placky a je to charitativní prodej. Jejich výtěžek jde na Bílé helmy, což jsou dobrovolníci, kteří pomáhají v Sýrii. A já bych tady poprosil za všechny padlé a všechny trpící v Sýrii o minutu ticha.
Děkuju. No a mluvíme-li o dobrovolnících, já bych tady velkým potěšením přivítat další řečnici a tou je Monika Horáková, zastupitelka na Praze 2 za Stranu zelených, novinářka, aktivistka a vlastně jedna z prvních organizátorek iniciativy Hlavák. Lidí vlastně, kteří bez nějakých velkých peněz, bez nějakých grantů, dotací, jak je teďka zvykem říkat, v momentě, kdy viděli, že na hlavním nádraží jsou lidé, kteří potřebují pomoc, tak se prostě sebrali a začali pomáhat. Monika Horáková. Děkuji moc za pozvání. Já tady jsem nejen za iniciativu Hlavák, které si velmi vážím a našla jsem tam mnoho přátel, ale ta iniciativa byla nadstranická, sešlo se tam lidí nejen ze Strany zelených, ale ze sociální demokracie, od lidovců, od pirátů a tak dál. Někteří z těchto stran postupně pak odcházeli, protože už to nějak nešlo uníst. Ale dnes jsem tady zejména za Stranu zelených, jsem členkou předsednictva a ráda bych vás pozdravila tedy jménem zelených. Dnes je 8. května, tedy den, který se připomínáme jako konec světové války. Dlouho to byla připomínka spíš něčeho vzdáleného, pro většinu z nás možná i trochu abstraktního. Lidí, kteří válku zažili, je čím dál tím méně. Nyní však připomínání války a připomínání fašizace společnosti z 30. let, která válce předcházela, dostává nový rozměr. Je znepokojující, že se množí útoky z nenávisti, lidé, kteří mají jiný názor než zdejší neonacistická scéna, čelí veřejným výhruškám smrtí. Opakovaným útokům se nevyhnulo ani dětské centrum v Pardubicích, které si za intenzivní podpory obyvatel Pardubic dovolilo uspořádat sbírku pro lidi na útěku. Polití výlohy dětského centra červenou barvou symbolizující krev tak bylo nejen odsouzeníhodným útokem na toto dětské centrum, ale i na všechny, kteří do této či jiné sbírky přispěli. Byl to i útok na každého z nás, kdo dnes stojíme na tomto náměstí. Je zřejmé, že útoky z nenávisti souvisejí s obtížnou dobou, kterou nyní prožíváme. Asi nikdo nepředpokládá, že útoky pomohou snížit počet lidí prchajících do Evropy. Ani že by snad útoky zlepšovaly tíživou sociální situaci lidí, kteří se obávají, že jejich beznaděj se s příchodem uprchlíků stane ještě tíživější. A to jsou přitom dvě nejpalčivější otázky, které je aktuálně potřeba řešit. Je třeba stát na straně lidí, kteří utíkají před válkou či jiným ohrožením. Integrace nově příchozích se těžko uskuteční, dokud vládnoucí sociální demokracie nezačne být stranou sociální a demokratickou a dokud její ministr vnitra bude veškerá řešení v souvislosti s migrací vidět jen v represi a rozmisťování policejních a vojenských hlídek v ulicích. Je ale třeba zároveň stát na straně těch, z nichž dnešní kapitalismus sdírá kůži. Fašizace společnosti vzniká ze sociální frustrace. Úspěšná integrace nově příchozích se neuskuteční ve společnosti, která je rozdělená propastnými ekonomickými rozdíly a kde pro mnoho lidí práce už dávno nenese sociální jistoty, a to dokonce ani pokud mají třeba tyto práce dvě. Prezident Zeman pro tyto lidi není schopen udělat ze své pozice vůbec nic. Jediné, co umí, je posilovat jejich strach a hygienisticky na něm sbírat laciné politické body. Úspěšná antifašistická aliance může být jedině taková, v níž se spojí co nejvíce lidí. Do tohoto cíle máme ještě dlouhou cestu, která vyžaduje politické a občanské nasazení. Když vidím, kolik nás považuje za důležité vycházet pravidelně do ulic, vzdorovat počínající fašizaci společnosti, myslím, že je to výborný začátek. Teď už jen zbývá, aby se vzpamatovali vládnoucí politické strany a také český prezident. Tato země patří všem, bez ohledu na to, kde se narodili a kolik vydělávají.
Další řečník, abychom to měli politicky pestřejší, kterého bych přivítal, je člen České pirátské strany, evangelický duchovní, učitel francouzštiny a zakladatel nějaké kanceláře, České kulturní tiskové kanceláře. Martin Arden. Dobrý den, rád vás všechny tady vítám a jsem rád, že se dokážeme sejít v takto hojném počtu. Říkal jsem si na začátek, jak začít svoji řeč a znamená to asi poukázat na to, že je výročí konce druhé světové války a tendence, které vás vedly k jejímu začátku a k začátku všech válek, které v historii existovaly, tak tyto fašizující tendence jsou v člověku samotném. My víme, že nejdůležitější na světě, až jsme to tady my na náměstí, víme, že nejdůležitější na světě a proč lidská existence je, tak jsme tady proto, abychom podporovali a žili ve víře, lásce a naději. A opakem lásky není nenávist, ale je to ignorance. Ignorance ukázkového typu říct, to mě nezajímá. Mě nezajímá, že policie využívá svoji sílu a mlátí nevinné. Mě nezajímá, že politici, kteří jsou u moci, kradou a lobují za své neukojitelné touhy pomoci a po bohatství. A my jsme tady proto, abychom ukázali, že mezi námi je jak víra, tak láska, tak naděje. A říká se, jestli to nebudeme my, tak to budou ti ostatní, kteří podléhají touhám pomocí a po bohatství a které často následuje hloupost, jejich hloupost, která potom nabírá takové intenzity, že zůstane jeden spravedlivý. Děkuji vám, že jste přišli a budu rád, když naše společenství bude podpořeno tím pozitivním, ale zároveň i silným, které dokáže přebít 20 let, které uplynuly po komunismu. Říká se, za komunismu se říkal vtip, co je na komunismu nejhorší? No to, co přijde potom. A těch 20 let končí. 20 let rozkrádání, 20 let transformace a my zjišťujeme, že místo toho, abychom nabrali správný směr lidské společnosti 21. století, tak zjišťujeme, že policie s námi nejede s občany, že politici s námi nejedou s občany. A kdo teda bude s námi s občany? No přece my všichni v dobré víře, v lásce a v naději. Děkuji vám. Já jsem se tak naučil, co tak sleduju různé moderátory na různých akcích, že moderátor by měl mluvit co nejméně, tak já už to nebudu nějak vyplňovat. Rád bych zde pozval Honzu Vrobela, muzikanta, nenapravitelného grafomana a jednoho z prvních lidí, kteří odjeli pomáhat do Maďarska na srbo-chorvatskou hranici. Jan Vrobel. Děkuji, zdravím vás. Vážení přátelé, sešli jsme se dnes, abychom společně oslavili porážku nacismu a fašismu v Evropě. Je v každém případě vhodné vzdát na tomto místě hold všem, kteří se přičinili k porážce despotického a zrůdného totalitního režimu, který v 30. letech vyrostl u našich severozápadních sousedů a který se o pár let později přehnal přes Evropu jako mor, který za sebou nechal desítky milionů umučených a zavražděných lidí. Druhá světová válka byla mimo jiné bojem o samotnou podstatu člověka jako lidské bytosti. Situace došla tak daleko, že neexistovaly žádné diplomatické prostředky, jak zabránit strašlivé destruktivitě nacistického režimu a v boji za jeho porážku tak museli zaplatit životem miliony lidí ve zbrani. Boj s totalitními režimy nebezpečnými lidské svobodě již nikdy nesmí dojít tak daleko, aby s nimi svobodní lidé museli bojovat na bojišti a jejich zbraněmi, tedy násilím, kde rozhoduje výhradně právo silnějšího.
V druhé světové válce se rozhodovalo o tom, zda chceme žít ve světě, kde má každá lidská bytost své místo bez ohledu na svůj psychický či fyzický stav, svou sexuální orientaci, národní příslušnost či irelevantní rasový sociální konstrukt, nebo zda se lidé stánou pouhými kolečky v mechanismu, který drtí každého, kdo se znelíbí fantasmagorickým představám hrsky lhářů a zlodějů o tom, jak má svět fungovat a vypadat. Již nikdy nesmíme dát průchod nevědomosti na místo vzdělání, manipulace a lži místo pravdy a nenávisti před láskou. Děkuji vám. Ale slavit konec druhé světové války je v roce 2016 trochu hořký pocit. Ovšem čím dál více lidí si uvědomuje mechanismy, na nichž fungují totalitní režimy, nepřátelské lidské svobodě a kéž by k tomuto poznání došlo lidí co nejvíce. Za prvé, že přes své zjevné nedokonalosti je demokratický právní stát stále dosud nejlepším systémem, který moderní lidstvo stvořilo. Je to systém, který funguje, pokud svá srdce naplňujeme respektem k druhým a svobodou. Je to systém, který umožňuje každému člověku vzít si podíl na moci, který mu náleží, ať už pasivním či aktivním výkonem volebního práva nebo výkonem celé škály občanských, kulturních a sociálních práv zahrnutých i v ústavním pořádku České republiky a systému mezinárodních smluv, jimiž je naše země vázána. Lidstvo za poslední desítky let došlo k mnoha novým poznáním a pro lepší život každého jedince zakulo do smluv, které se ale stávají cáry papíru, pokud je aktivně nenaplňujeme každý z nás obsahem a neudržujeme je živé. Jen pošetilec by se vybral místo svobody autokratický či totalitní režim, v němž se hrstka nejsprostších a nejagresivnějších mafiánů opírá o fyzickou moc rozhněvaného lidu, aby zničila každého, kdo se jim znelíbí. Ať už hovoříme o nacistickém Německu, Sovětském svazu, Čínské lidové republice nebo Kambodži pod nadvládou Rudých Khmerů. Tímto postupem vždy dáváme moc do rukou lidem, kteří své ruce nakonec zbarví krví všech, protože moc pro ně není ničím jiným než dětskou hračkou, nástrojem v rukou těch, co nikdy nedospěli k tomu, že svoboda a moc sebou přináší odpovědnost za životy druhých. A není to mrtvá otázka. Společenský systém, v něm žijeme, je fluidní, neustále proměnlivý živočich, kterého naplňujeme obsahem podle toho, jaké jsou naše činy. S každým steklým plivancem, který někomu oplácíme, s každou výhruškou, s každým projevem záště a nenávisti, ale i s apatií, tedy pocitem, že nás se svět netýká a nemíníme si s ním špinit ruce, jen klesáme po spirále níž do duchovního pekla, které se šíří celou společností jako mor a zarývá se hlouběji a hlouběji ze zlověstných zvuků bubnů a polnic, za křiku linčující lůzy, co se ve snaze zachránit si krk před silnějšími, než štítí týrat slabší. Žijeme v době, kdy je duch násilí ve společnosti opět hmatatelný a šíří se skrz kolektivní nevědomí od člověka k člověku. Dnes se dějí věci, které bychom si v časech skutečného míru neuměli představit a smáli bychom se jim jako výjevům z absurdních dramat. Iracionalita, chamtivost a nenávist uchvacuje náš a samozřejmě nejen náš veřejný prostor a proto bych rád využil den, kdy si připomínáme porážku nacistických a fašistických armád k tomu, abych řekl jediné. S porážkou fašismu a nacismu v Evropě nezmizela z lidských srdcí nenávist ani nezanikly mechanismy, na nich se může opět snadno dostat ke kormidlu, pokud zvítězí iracionalita nad rozumem. Politika není něco, co se odehrává stranou od lidí mezi hrstkou mocných. Politika je něco, co se odehrává v každodenní komunikaci mezi lidmi. Pokud se budeme jeden druhého bát, štítit nebo sebou opovrhovat, na úrovni jednotlivců se hádáme a rozcházíme, bortí se přátelství i rodinné vazby a na úrovni společnosti vzniká atmosféra, která je krokem k něčemu, co žádný soudný člověk na planetě, nikdo, kdo není psychopat a vyprázdněná lidská bytost prostá jakéhokoliv citu, nechce zažít. Strach je přímá cesta ke zlobě, zloba je přímá cesta k nenávisti a nenávist je přímá cesta ke zkáze. Můžeme hledat vzorce v destruktivní politice všude kolem nás. Import nebezpečného kapitálu a propagandy z Číny nebo Ruské federace se dnes vysloveně nabízí, stejně jako směšné štěkání teroristů z Daesh nebo rostoucí podpora bezskrupulózních populistů i otevření fašistických stran, jako jsou Kotlebovi ludáci, kteří se přímo hlásí k odkazu fašistického slovenského štátu, během jehož éry politická reprezentace našich sousedů prodávala vlastní židovské spoluobčany do nacistických pecí. Pravda je ale taková, že kdybychom byli vědomí ve svém bytí a činech, každá nenávist
nenávist by po nás klouzla a nikdy by nám nemohla ublížit. Doba jako je tato má mnoho stinných stránek. Opět bují v lidech to nejhorší, protože lidé začínají žít v duchovním pekle nevědomosti, stavu mysli, kdy cítíme úzkost a z ní plynoucí zášť. Má ale mnoho pozitivního. To, co se dřív jevilo jako chaos, nyní ukazuje svůj vnitřní řád. Vědomí lidé dokážou rozeznat daleko lépe pravdu od lži a lásku od nenávisti. A byť ani to není samospásné, třeba se neustále učit validovat a zpochybňovat svůj vnitřní, etický nebo chcete-li mravní radar. Jen tak zůstává v každém okamžiku aktivní a otevřený novému poznání. Jakmile si začneme myslet, že něco víme, ohýbáme realitu a neumožňujeme životu, aby se odehrával tak, jak má. Tato doba nás šlechtí a my bychom toho všichni měli využít a vyrůst v dospělé, svobodomyslné a odpovědné lidi, kteří jsou ochotni se učit přiznat chybu, kteří jsou ochotni mít sny a vize, kteří jsou ochotni přiložit ruku k dílu, aby porazili démona, který se skrývá v nás všech. Můžeme mu říkat fašismus nebo bolševismus, ale ve skutečnosti to není nic jiného než lidská nevědomost, na níž bují režimy, kde ti, co se neštítí ničeho, využívají pyramidu z ustrašených a zbabělých, aby šikanovali ty, kteří jsou schopni se jim postavit na odpor. A to je výzva, kterou musíme vzít v roce 2016 za svou. Děkuji. Já jsem si jenom tak mezi tím uvědomil, že ačkoliv bych neměl mluvit příliš, tak bych se aspoň představit mohl, že to je velká nezdvořilost, že až v polovině demonstrace. Já jsem Filip Schneider z občanského sdružení Mladí zelení, kteří s iniciativou proti projevu nenávisti dlouhodobě spolupracuje. Ale to je jenom tak na okraji. Rád bych tady přivítal dalšího hosta, tam teďka zmizel, tady je. A je to člověk, kterého, když člověk chodí na protifašistické demonstrace i klidně velice dlouho, tak ho velice dobře zná. Je to aktivista a novinář a zároveň spoluautor knihy Příchozí o životě migrantů František Kostlán. Dobrý den, přátelé. Já vlastně nevím, o čem mám mluvit, Vrubel mi zákazně všechno ukrad. Dlouho jsem přemýšlel nad tím, jak se to vlastně stalo, že tak skvělý kulturní národ jako Němci vlastně během velmi krátké doby se změnil v národ bez mozku a bez očí. Mluvím o době 30. letech. Přestože jsem poměrně starý, tak jsem na to vlastně nemohl přijít na ty správné důvody. Až za poslední rok se mi ukázalo, jak to vlastně je, jak během pár měsíců za pomoci našich předních představitelů se podstatná část společnosti dokáže fašizovat naprosto kvůli ničemu. Je proto dobře, že se tady scházíme všichni z různých koutů společnosti. Vidím tady opravdu hodně lidí z různých koutů vedle české vlajky, která nepochybně patří na naší demonstraci, nikoli na demonstraci těch, kteří fašizují. Vidím samozřejmě pirátskou vlajku, vlajku zelených, Evropské unie, vlajku státu Izrael, vlajku Sýrie, vidím transparent s nápisem žůru pšanci této země, vidím antifašismus patří do ulic. Jsou tu lidi z různých koutů a já doufám, že nikdo z nás tu není sám za sebe. Že všichni jsme tu proto, aby jsme proti té čím dál víc cílící fašizaci společnosti společně čelili. Tak to má být, aby jsme nedopadli jako ty Němci v 30. letech. A nejde už o žádnou hru. Myslím, že nejsem jediný, kdo má ten pocit, že naše vláda, respektive náš prezident, aniž by se vláda ozvala, již vykročila na cestu k policejnímu státu, že už ten první krok má za sebou. Není to jenom to, jakým způsobem se chová policie
je to i to, že politici za to chválí a že prohřešky policie nikdo skutečně nevyšetřuje a vyšetřit nechce. Jim tento stav vyhovuje. Oni jsou ti, kteří pomáhají fašizovat ty davy a oni jsou ti, kteří potřebují policii na nás, přátelé. Potřebují ji na nás. Potřebují mít na svý vlastní straně na nás. A dřív nebo později, zatím jde o jednotlivce, a dřív nebo později bude policie rozhánět naši demonstraci, jestli si nedáme dobrý pozor a jestli budeme tak hloupě dbát na to, aby na mé demonstraci nebyl liberální pravičák z jedné strany, anebo aby na té demonstraci Kandu nebyl levičák. Na to bychom se měli teďko naprosto vykašlat a jít společně. Osobně si vážím každého sovětského vojáka, který bojoval proti nacismu. Já ty vojáky obdivuju přes to všechno, že někteří z nich tady potom dělali taky různá zvěrstva, ale potom, co si prožili, u Stalingradu, u Moskvy, musím se před nima poklonit až k zemi. Ale zároveň nezapomínám na to, že ten, kdo jim velel, byl jeden z nejkrvavějších masových vrahů v dějinách. Na to nesmíme zapomínat i ve vztahu k dnešku. Nejde jenom o Stalina a jeho příznivce. Jde i o ty, kteří jsou slepí k masovému vrahu Asadovi v Sýrii. Jde o to, kteří jsou slepí k otrokářství a dalšímu porušování lidských práv v Číně, kterým je kšeft přednější než lidská práva. Kteří jsou ochotní obětovat lidská práva policejnímu státu, jen proto, aby nás umlčeli. Děkuju, mějte se dobře. Já mám demonstraci v Česku jenom malinkatý problém a to je to, že se na nich hodně mluví a málo zpívá, málo hraje muziky. Proto jsem rád, že dneska to tady takhle není a rád bych tady přivítal Robyho a Natyho. Pantu, že jsme to nedělali dost dneska. Modriku, prosím, asi dej trošičku. Musíme to OK. vyzkoušet? Je Mike Pantu, raz, dva, dobrý den. Hej. Krásné odpoledne, dámy a pánové, moje jméno Natyra, já tohle je Honza Vrobel, a.k.a. Gnosta G. Já myslím, songy. Tady jsou se jmenuje Immigration Crisis, věnujeme obětem syrské války. Who's gonna be the one to heal this wound? Choose to be guided by your heart, not by the illusions, fear, and lies. Immigration crisis, crisis, crisis. Refugees please and the body solution seems pointless, pointless, pointless. Some of us help and some hurt, ignorant to their voices, voices, voices. When we are nations, our situation is hopeless, hopeless, hopeless. While politicians roll the dice with their lives. We're not joking, this is a serious fish. Thousands of innocent people have nowhere to live, seeking for better future. They choose to be misfits in chase of quality life. Of course they take their gifts. When your country is at war, you have no doubt for gimmicks. You must accept it, or you'll be dead by any minute. That you will try anything just to preserve your spirit. It's the same game, the simple to the hit. Immigration crisis, crisis, crisis. Yeah, refugees please at the bar. The solution seems pointless, pointless, pointless. Oh, some of us help and some hurt. Ignorant to their voices, voices, voices. When we are nations, our situation is hopeless, hopeless. We continue to roll the dice with the love that we welcome them with racist words.
isn't about anything going. It's about all of us helping with those so far and support the needy in person or from us. All we do is we hold them as hostage, as if they're prisoners, terrorists or bandits. We should know we can take them captive. What's the outcome of even remaining abandoned? The terrorist crisis, crisis, crisis. Oh, refugee please at the bar. The solution seems pointless, pointless, pointless. Some of us help and some hurt. Ignore to their voices, voices, voices. When our nations, our situation is hopeless, hopeless, hopeless. We continue to roll the dice with their lives. Some mistake with those that are effective. Don't mistake them with the nasty word infected. People like me, like you, they are all protected by the same grace of God. Therefore they're not defective. Each coin a suicide. Let us be effective. I don't see no reason to let them be neglected. They can acclimatize only with your assistance. But for all the resistance, immigration crisis, crisis, crisis. Yeah, refugee trees at the bar. Solution seems pointless, pointless, pointless. Some of us help and some hurt. Ignore to their voices, voices, voices. When their nations, our situation is hopeless, hopeless, hopeless. While politicians roll the dice with their lives. Jsem hrozně rádi, že se tato demonstrace spojila i s kampaní Aleppo is burning, protože to, co se děje teď v tuhle chvíli v Syrii, je něco neuvěřitelného. Společně s Jemenem je to nejstrašlivější válečný konflikt na planetě. My jenom doufáme, že ustane co nejdříve. Tak, nechci to pokračovat, to si uděláme lidi. Pojďte ještě do refrén. Immigration crisis, crisis, crisis. Refugee trees at the bar, the solution seems pointless, pointless, pointless. Some of us help and some hurt. Ignore to their voices, voices, voices. When their nations, our situation is hopeless, hopeless, hopeless. While Babylon roll the dice with their lives. A teď jdeme Českou. Česky se poprvé rapovat živě. Aha. Biga Bodrikovi za Peking. Omlouvám se za to 3 prostá slova, co tam jsou. Omlouvali se, potřebuji to slyšet. Viděl jsem teď z rozvášených rodin, co nikdy nedospěli. Opakovat ty též chyby po svých voditelích. Zakomplexovaný zvrtým vozit se na lepší. Ty též kurvy se pak chystá na pogromy, hozet azylový domy. A nikdo není, kdo by hasil požáry, co rozfoukali ti, co jsou schopný se ztratit. Je naznačený prostředství, a pak se dívej, že živořej, že ani neřezí. Viděl jsem holku, jejíž fotr nebyl zrovna otec roku. Ty po mých tajných službách si dával vymývání mozku. Tam rodinu, co ta káre naléla vytáhu, ještě pod pavou Ace v Balkánu. Znal jsem soury, co mají vymrdáno z Benedinu. Lidi se můžou změnit, to dneska mají rodiny. Znám krásnou úhodku, co vyrostla na Manhattanu. To znala rasismus, pak přijela k nám na dědinu. Pozoruju, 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 pozoruju. Pozoruju, pozoruju, pozoruju. Pozoruju, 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 pozoruju. Pozoruju, pozoruju, pozoruju. Dneska vidím lůzry pohordatý elitama. Smrděj pemáde se šrtutejma nešitama. A ještě tlskají, když vleš obrací se pravda. Žádný tu mají před starýma dizidentama. Sovnaté půl na vilu osvěta. Hlavně se mi roděj data, co musí do světa. Ve škole tě neučili o linii, co Čeka udělala zase jednou své pravýho člověka. Aspoň na čas, který mezi prsty protejká. Ty v sobě necháš vítězit ignoranta. Těžko vypovědět, tak je důležitá kapitula Tomáše a Jana. Otce a jeho syna už jste jak zombie, jste znáte Bakunina. Jste schopný chválit psychopaty, Zemana, Pudina. Žij být slepej a svět kolem ignorovat. A by tě pak nestih osud, cože nic si nepozoruju. Pozoruju, pozoruju, pozoruju. Pozoruju, pozoruju, pozoruju. Yeah, pozoruju. Pozoruju, pozoruju, pozoruju. Pozoruju, pozoruju, pozoruju. Viděl jsem
jsem si jednou ve skotu v KL, zažil ATs na cestě do svý Mekele, nechal se konvertovat, zašel na mešity, uprostřed Palestiny, kde horu pokušení, a to literally IDF tam měla gany. V Berlíně jsem viděl šutry, že štáři brány, zatímco za hradě si kapuru dá podí domy, zpracovávat data na svý cestě do Evropy. Yeah. Děkujeme moc. Díky, máme ještě jeden refrén. To je Rasta, Dekerajo. Asi. No stačí. Pozoruju. Já pozoruju. Je to tak. Děkuji moc, díky moc. Jo, přece jenom. Já si pustím ještě jednu jedinou věc, jak ní řeknu pár slov. Chceme mír, všichni chceme mír a zvláště dneska je to potřeba s tím něco udělat. Už asi přes rok, nebo už vlastně mnohem díl, ale přednedávno mě to došlo, vedu furt nesmyslné debaty, které končí tak, že někomu chci říct, že buď je rasista, nebo že s tím nesouhlasím, protože je úplně mimo. A já mu to většinou řekl a ono to dopadlo špatně, protože on se jenom a jenom zatvrdil. Je dobrý s lidma debatovat, je dobrý snažit se jim v klidu a míru dávat názory. Ale jestliže chceme doopravdy pomoct míru, tak je to v téhle atmosféře. Je dobrý se jít po ulici a klidně se usmát. Je dobrý, i když vám někdo v krámu provede nějaký nesmysl a děje se to pořád, to prostě vzít, neřešit to a pokusit se reagovat v lepším způsobu. Tohle je malá drobnost, jak my sami mezi sebou si můžeme udělat mír a tahle atmosféra nám může pomoct. Nám může pomoct v téhle zemi, v tomhle městě, kde já už se občas skoro bojím jít, kde já se občas bojím hrát tady takhle na ulicích, protože vím, že už zase budu mít na stránkách něco o nějakým kandelábru, co na mě čeká. Kde to jsme? A částečně je to z toho, že my do nich rejpeme. Najít si tu cestu svobodně, v míru, se jim vysvětlit, že nemají pravdu. Protože to je ta cesta, jak si můžeme udělat my sami mír v téhle zemi, v tomhle krásném městě. Man! Zdravím říkám, kolektivní spolupráce, Boldry, protože my chceme mír, stejně jako Boldry chce mír. Boldry chce mír, to je ta věta, to musí zaznít do celého světa, jo, my chceme mír a to teď ne. Prosím tě Bože, osvobod náš svět. Boldry chce mír, to je ta věta, to musí zaznít do celého světa, jo, my chceme mír a to teď ne. Prosím tě Bože, osvobod náš svět. Ty si vede z jinej spoudy, společit nezabijej ty nevinný. A protože na kolektivní mám ty radosti, co si mají za malou války a čatou na měli. Dobré den do mě prosí vteřiny, seberovat pro svobodu, seberujeme vteřiny, seberou všechno, co viděli, ty vytvořili, s čím se tobě to říčili, život vytvořili, jo. My chceme mír, to je ta věta, to musí zaznít do celého světa, jo. My chceme mír a to teď ne, prosím tě Bože, osvobod náš svět. My chceme mír, to je ta věta, to musí zaznít do celého světa, jo. My chceme mír a to teď ne, prosím tě Bože, osvobod náš svět. Obě dvě strany války křičí na ně, obě dvě strany ale mají bušové zbraně. Ty jsou to blázni, ty po sobě střílej, nezájemně si žlutej, černej nebo bílej. Lidi to zavázá granátem, pokládej si otázku, jestli vůbec jsem, jestli já vůbec vlastně žiju. Teď si denně krev s rukou miju, jo. My chceme mír, to je ta věta, to musí zaznít do celého světa, jo. My chceme mír a to teď hned, prosím tě Bože, osvobod náš svět. Peace, that's the word, you must listen it all around the world. Peace, that's the word, you must listen it all around the world.
A teďka po hudbě zpátky ke slovům, já bych tu rád přivítal, jak se často mluví o tom, že za ty všechny nálady můžou politici, tak samozřejmě, že to nejsou všichni politici. Další řečník je bývalý policista, advokát, protikorupční aktivista a v současnosti také senátor zvolený za lidovce, Piráty a Zelený. Václav Láska. Dobrý den. Já chci poděkovat za pozvání na tuto demonstraci už z toho jednoho prostého důvodu, že jsem měl tu čest slyšet jeden z nejlepších politických projevů za poslední dobu a ten tu přednesl Honza Vrubel. A teď přijde to těžší. Já tu vystupuji jako senátor, to znamená jako politik. Což pro mě obnáší to, že až já budu mluvit teď o politicích, tak nemůžu jako ostatní říkat oni, musím říkat my. Není to moc jednoduché, ale myslím si, že každý, kdo dělá politiku a zastává veřejnou funkci, tak musí nést zodpovědnost za všechny hovadiny, které prostě někdy my politici děláme. Chci mluvit o nenávisti, protože je to nenávist a agresivita, která velmi často bývá příčinou všech válečných konfliktů. Nenávist, ať už pramení z lidské zloby, nebo z lidského strachu, je součástí každé společnosti. Každý, kdo je v čemkoliv aktivní a dělá něco, co se jinému nelíbí, tak už si to zažil. Nějaký ten sprostý, vulgární mail, zprávu na sociální sítě. Ale ona se nám změnila doba. Zatímco dřív tyhle ty zprávy byly zásadně anonymní, dnes jsou hrdě podepsány. Víte, co to znamená? Lidé se přestali za nenávist stydět. Přestali ji cítit jako něco nemravného. Projevovat veřejně nenávist, vyhrožovat vším, včetně smrti, se začalo tvářit jako normální chování naší společnosti. A z velké části na tom neseme vinu my, politici. Společnost jsme vulgarizovali. Politiku jsme změnili v ring vulgarit, urážek, osobní nenávisti. Podívejte se na úroveň dnešních politických diskuzí, nebo máte-li tu sílu, si poslechněte přenos jednání pléna sněmovny. Dali jsme tím společnosti jasný signál, že takové hrubé jednání je normální. Vy jste sem dnes přišli proto, abyste dokázali, že chovat se jako hulvát normální není. Že normální vlastnostmi normálního člověka jsou úcta a tolerance. Že základní hodnoty, na kterých stojí naše společnost, je právě tolerance a láska k bližnímu. No, a já jsem tu proto, aby vyjádřil svoji víru v to, že my, politici, se snad už také začneme pomalu probírat a přidáme se k vám. A začneme napravovat to, co jsme zvorali. A opravdu sleduju a věřím tomu, že se i v politice takoví jednotlivci začínají zvedat. A to bez ohledu na stranickou příslušnost, protože chovat se slušně, to je otázka lidskosti, ne barvy stranické legitimace. Ono je někdy opravdu těžké udržet nervy na uzdě. Potlačit v sobě vztek, který je přirozený, přirozenou součástí každého člověka. Potlačit v sobě vztek, který i mnou cloumá, když sleduju to, co se dnes děje. Ale takováhle shromáždění, jako jsou dnes, jsou pro mě tou nejlepší motivací k tomu dělat dál politiku slušnou. Prostou agresivity, nenávisti a urážek. A tak vám poděkovat za to, že vy nehodláte mlčet. A já vám tu takový závazek dnes veřejně dávám. A další, koho bych tady rád přivítal, je fotograf deníku Referendum, aktivista sociálního a kulturního centra Klinika a zároveň člověk, který se proslavil tím, že ho zmlátil Číňan na demonstraci, když měl na sobě vlajku Tibetu, Ondřej Mazura.
Ahoj, hezký nedělní odpoledne. Sešli jsme se tady dnes, protože jsme svědky nárůstu fašismu. Je však třeba říct, že tu s námi fašismus je neustále. Není to tak, že by snad poprvé od války vystrčil růžky. Celý 90. se děly rasově motivované útoky ústící ve vraždy nejen Romů. Zatímco Sládek ve sněmově prohlašoval, že největší problém Cikána je, že se vůbec narodil. Fašismus narůstá pořád. Často máme pocit, že naše demokracie je nedotknutelná. Já chci však otevřít, zda vůbec je nějaká naše demokracie. Pan Lachek říká, že zde existuje spíše něco jako reklamokracie. Kdo chce být zvolen, musí zaplatit za reklamu a za to zaplatí, když si najde milionáře, který jej zasponzoruje. I zatím to vidím nárůst fašismu. Zvlášť, když takový milionář zamíří do politiky rovnou sám. Babiš kumuluje ekonomickou, mediální a politickou moc. V jeho novinách čteme rasistické titulky, jež zvyšují strach v naší zemi. Díky jeho hnutí tu máme ministra obrany Herce, který posílá vojáky do ulic obtěžovat a strašit lidi nejen bezdomova. Jistě, Babiš je špatně, ale stejně špatně je, že nejhlasitějším kritikem někoho takového je právě Kalousek. A má vůbec smysl ministerstvo vnitra, když je ministrem Chovanec? Člověk, který vystudoval plzeňský práva za několik měsíců? Jak potom funguje policie? Můžeme se sami podívat. Tamhle to krásný auto s vysutýma kamerama v úrovni uličního osvětlení, který nás teď sleduje, znají takzvaní levicoví extremisté už docela dobře. Nevím, kolik z vás ho vidělo, takže zamávejme velkému bratrovi, kteří nás vidí a sleduje, jestli náhodou nejsme to ohrožení naší demokracie. V kapitalismu je jedinou logikou logika zisku. A když bude výhodnější vyvolávat ve společnosti fašistické tendence, bude se tak dít. Pokud se někomu zdá, že je tohle příliš vyhrocené, tak vás dneska všechny zvu na odpolední brigádu na zahradě kliniky. Budeme tam sázet zeleninku. Rozpusťme moc a peníze. Smrt fašismu. Každém z nás. Ondřej mi to připomněl, snad si to všichni uvědomujete, že teďka jste, jak se tady všetci, na seznamech levicových extrémistů, protože podle policie České republiky nezáleží na tom, jak je demonstrace mírumilovná, jak je klidná. V momentě, kdy se to staví proti fašismu, tak už je to levicový extrémismus. A když jsme u toho, mě tady mezi tím František Kostelán ještě poprosil, abych zmínil to, na co on ve svém projevu zapomněl, a sice otázka, proč je tady tolik té červené. To není jenom vinou sodsolu tamhle komunistů vzadu, ale to je tím, že červená je právě symbol té demonstrace Alepo v plamenech. A proto je tady tolik. Další, koho bych tady rád přivítal, jsou Jakub Bouček a Tomáš Kozel z organizace Politika a svědomí. Začít v České republice, v Praze, jakýkoliv projev větou právě se vracím z, asi není úplně nejlepší, ale ono je to pravda. My se právě vracíme z Plzně, kde proběhl konvoj svobody. Ku podivu, ale podařilo se. Plzeňský konvoj byl letos přesně ukázkou toho, co bychom strašně neradi v budoucnosti viděli v České republice a v českých městech.
byl ukázkou toho, jak když si soukromník chce nahrabat a když se radnice k tomu s ním spojí, tak vznikne absurdita typu bitvy u Plzně se sovětskými tanky. Ta se naštěstí nekonala. Ale tohle je přesně to, na co si musíme dávat pozor, protože v historii nás to už mnohokrát vlastně porazilo. Když jsme najednou začali ignorovat to, že si někdo hrabe do vlastní kapsy. Když jsme najednou začali ignorovat to, že se politici nechovají tak, jak by se chovat měli, tedy v prospěch naší země, v prospěch této země, v prospěch nás. Ale začali se chovat ve svůj prospěch a v prospěch svých kamarádů. No a protože já jsem byl pouhým kameramanem, ale ten, komu vlastně patří díky za to, že se konvoj letos uskutečnil, kdo začal tvrdě bojovat, aby se konvoj uskutečnil, tak je Tomáš Kozel, tak ten by k tomu měl říct především svoje. Díky. A konvoj byl a zúčastnilo se ho přibližně 80 vozidel. Byli jsme na jeepech. Já jsem se ho účastnil taky. Vlastně pro uctění památky mého strýce Vojtěcha Kozla, který v americké uniformě jakožto holič a lazebník součástí americké armády byl. Přijel do Plzně v roce 1945 a osvobodil také Plzeň. Díky můj strýci. Díky. A zároveň se připojuju k apelu mocnostem světa, aby nejlépe mírovou cestou vyřešili největší problém Klidně řekni průser. Je to největší průser, dobře. No silence. Aleppo is burning. Save Aleppo. Děkujeme. A jakož už vypadáte unaveně, máme tady poslední projev. Nezděste se, až to jméno řeknu. Dalším mluvčím je Adam Bartoš, ale je to jiný Adam Bartoš, není tam spřízněnost. Je to Adam Bartoš, který je náš, je to Adam Bartoš z iniciativy Zleva proti xenofobii, která buď to pořádala, nebo spolu pořádala všechny pražské protifašistické pochody nebo téměř všechny pražské protifašistické pochody za poslední rok a několik zároveň mimo pražských. Adam Bartoš. Děkuji, Filipe, je to text, to opravdu. A děkuji organizátorům z projevu proti nenávisti za pozvání. Jsem velmi rád, že se scházíme už po několikáté v takhle široké koalici na demonstraci proti fašizaci české společnosti. Jsem také velmi rád, že to je právě v tento den. Je dobré si zrovna dnes připomínat, že porážka fašismu a konec války také vedly k vytvoření velkých upřímných nadějí na lepší svět. Na svět, kde se nebudou podobné věci, které lidé zažívali za druhé světové války, opakovat. Osobní oběti při tomto boji proti fašismu, nebo to byl boj proti fašismu, přinášeli lidé z nejrůznějších vrstev a také nejrůznějších politických hladění. Lidé zprava i zleva, byli mezi nimi liberálové, konzervativci, socialisté, anarchisté i komunisté. Někteří z těchto lidí potom bohužel byli kooptováni do represivního režimu, který si rád říkal socialismus, ale perzekuoval některé z nejupřímnějších bojovníků proti fašismu.
Na shromážděních, jako je toto dnešní, nenajdete lidi, kteří by trpěli láskou k minulému režimu nebo chtěli, aby se vrátil. To je nesmyslné, takovýto lidé se tady neobjevují. Objevují se tady ovšem socialisté, anarchisté, levicoví zelení. Pro tyto lidi ale svoboda a demokracie není něco, s čím by chtěli se vypořádat. Je to pro ně prostor, který se ale musí zvětšovat. Je potřeba pracovat dále na demokracii a svobodě. Tento boj není jednou pro vždy vyhraný. Já doufám, že nás při tomto boji vnímáte jako upřímné spojence a že nás vnímáte jako upřímné spojence v boji proti fašizaci společnosti. My vás tak vnímáme. Jako je potřeba se nekompromisně stavět proti fašistickým tendencím, tak je také ale potřeba naslouchat velmi reálným obavám lidí. Jsou to obavy, které potkáte na každém kroku. Lidé se bojí ztráty zaměstnání, obávají se budoucnosti. Potom jsou velmi náchylnější k různým ultrapravicovým demagogům. Je potřeba s těmito lidmi mluvit. Je potřeba jim vysvětlovat, že my se nestavíme proti nim. Právě naopak. My se ovšem stavíme proti manipulaci toho strachu a frustrace. Těmi jejich jediným řešením je represe, nebo vyvolávání pocitu ohrožení zvenčí a výhrušky násilí, které jsou potom jenom odstupňované podle představ o jejich mediální přijatelnosti. Takže někteří budou mluvit přímo o šibenicích, namletí do masokostní moučky, ti, kteří si dávají víc pozor na pusu, budou mluvit jenom o potřebě posílení policie a armády v ulicích například. Ovšem jsou to právě lidé na útěku, proti kterým jsou tato opatření zaměřená v první řadě. Ty za těžko představitelných podmínek utíkají, aby ochránili svůj holý život. A tady se setkávají často jenom s nenávistí. Ovšem tahle nenávist dříve či později se tak říkajíc vrací domů. Tohle zaměření proti vnějšímu nepříteli dříve či později vždycky se vrací dovnitř společnosti a obrací se i proti lidem samotným, kteří naslouchají vůdcům, který varovali dřív před židovským nebezpečím, teďka varují před islámským nebezpečím. Je to pořád stejné. Docela dobrý příklad toho jsou vojáci v ulicích. Já nevím, jestli jsou i tady v tom parku, možná tady sázejí stromky nebo tak, protože takhle se rádi profilují v médiích. Možná někomu vyrážejí zuby, já nevím. Možná byste se mohli ptát, jestli se cítíte bezpečněji, když vidíte vojáky v ulicích. Nebo naopak máte pocit, že situace je mnohem vážnější a že se někdo snaží tuto situaci ještě vyostřovat. Pokud se necítíte bezpečněji s vojáky v ulicích, tak se dá říct, že tohle opatření takovým paradoxním způsobem vyšlo. Podařilo se vytvořit totiž atmosféru vnějšího ohrožení, což je právě ta atmosféra, kde se nejlépe daří těm, kteří dokáží lidi oslovovat jenom skrze manipulaci strachu a beznaděje. My, kteří chodíme na takovéto demonstrace, se tomuto strachu odmítáme podat. Demonstrace proti hrozbě fašizace naší společnosti ale nejsou jedinou možností.
Je potřeba šířit pocit odvahy, postavit se fašistickým tendencím i na každodenní úrovni. Možná jste nedávno zaznamenali takovou fotografii jedné ženy ve Švédsku, která se osamoceně staví pochodu neonacistů a dělá tak s gestem styčené pěstí. O styčených pěstích se taky občas mluví teďka u nás jako o symbolu extremismu. Já si nemyslím, že tahle žena je extremistka. Myslím si, že dělá zatraceně správnou věc. A mnohem víc takovýhle žen a takovýhle mužů. Díky. No to je všechno, co se týče řečníků. Následovat bude pochod. Já myslím, že tento transparent se za chvilku odepne, tak a tamhle někde se začne řadit, tak se prosím řaďme za něj. Ještě bych rád připomněl ty placky, kdo byste si chtěli koupit. Tamhle Martin, ten v bledě modré košili, tak doběhněte, když tak za ním. Krásný den!